v Neverwinteru se taky stane první setkání vlastně se Sofínou, nebo alespoň s tím, co ona v současnosti je. Ona je jako rádkyně lorda v Neverwinteru, takže toho starého jejich Roguny. Ona je kouzelnice, že jo? Není warlock, protože už jsme se taky o tom s pár lidma bavili. Musí být kouzelnice. Wizard, ať nejsme úplně ztracený v těch termínech. Aha. Je wizard a její repertoár teda kouzel, kdyby si dokázal přiblížit. Minimálně to, co bylo vidět do té doby, když se ona objevila, jak tam propadnou, že jo, ty postavy do země a tak dále. To je zajímavý zrovna, to s tím propadnutím, protože to, máš na to nějaký divoký názor, víš, co to je za kouzlo přímo? Já si myslím, že to totiž nic specifického není, kromě toho samozřejmě, že to je odkaz na ten starý film, kde on se tam propadne do toho koberce. Tam je přímo magický předmět, že jo, v takovém tom příšerném starém filmu. Tak on tam vleze na nějaký ten koberec a ten koberec ho jako pozdře jednoho z nich, takže to je jako čistý odkaz na tohleto. Kdyby jsme to dělali my, tak bychom použili co? Mold Earth. Přesně, asi. Nějaký tady ty chytací věci, cokoliv dělá restraint. Jo, jako můžeš tím naflavorovat cokoliv, něco, co tě opravdu vezme do země, asi, no Mold Earth. A pak tam má teda ten Ice Touch, ne? Nebo co to tam je? Jasně, tam má nějaký ledový kouzlo, že jo, s tím prstem. Jo. Zajímavý. Rozhodně předtím se ukázal teda Timestop, který je jako obrovským tématem v celém tom filmu. Timestop je teda provedený trošičku jinak, než je v D&Dčku. Jakým způsobem probíhá v D&Dčku? D&Dčku to zastaví čas pro tebe, nebo pro všechny ostatní, kromě tebe a ty si děláš to svoje. Tady je to samozřejmě přesně naopak, což je strašně divoký, protože, no vlastně. Dělá to velký změny prostě v tom, co se může dít. Dovolil by si něco takového? No, nevím, asi ne. Mně se líbí naopak to, že oni toho využili jako ten storytelling prvek. Jo, že vlastně teď je moderní zastavovat čas a vždycky mít problémy nějak s nějakou tou časovostí. Možná je to dnešní hektickou dobu, těžko říct. Jo. Je to ale to je asi ten důvod, proč jako se jim to líbilo za mě. A možná to kouzlo, ono asi bude v jedničkách nebo v nějakém tady tom starém modulu. Nemyslím si, že bude jako 5. Jasně, no. A může to být v nějaký epický magii nebo v něčem takovém. No. Proto si ta spousta lidí myslela, že to je slow nebo něco podobného, že jo. Já bych to taky nedovolil u sebe. A když jsem nad tím přemýšlel, tak bych tam dal třeba Wall of Force nebo nějakou takovou věc, do které to prostě zavřeš. Ale ten vizuál, protože tam musí být ten vizuál té bezmoci. Jo, jakože jsou oddělený tím ničím a stahuje se to a on z toho háže ten item a tak. Oni tu Wall of Force nemohli na druhou stranu udělat, protože tam chtěli mít ještě ten gimmick toho, že ona není na první dobrou zlá, že jo, že je zlá, až když přijdou do Neverwinteru. Jo, že nemohla být zlá. To mě nenapadlo, máš pravdu. Současně tam taky zkouší counterspell, nebo my v tom předchozím boji, o kterém mluvíme s tím timestopem, zkouší counterspell, to taky vlastně funguje v D&Dčku jinak, jestli se nepletu. Jakože by to neměla vykástit. Že on by si mohl hodit potenciálně, rozumíš mě, že to nemusí upcastovat na vyšší Tohle může být ta nejšilnější debata, co bychom kdy mezi sebou měli, protože si musíš uvědomit, že všechny reakce v D&D 5e přichází až po tom, co se ta věc stane. Okay. Protože třeba shield kastíš po tom, co seš hitlej. Ne po tom, co na tebe jde atak, ale zpětně to ovlivňuje ten hit. Rozumíš mi? Neexistuje žádná reakce v 5, která by byla dopředu. Ano, která by byla dopředu. Která by byla dopředu, letí na mě útok a tak udělá. Featherfall. Ne, ale ten je v reakci na to, že začneš padat, ale už musíš padat. Ne, na skok. I ty monkové chytají ty šípy až ve chvíli, kdy je trefí. Takže teoreticky to kouzlo musí být nakástěný, aby šlo counterspellnout. A možná to špatně popisujeme oba dva. Možná ne, ale ta časovost tam rozhodně takováhle je. Je to vlastně ten animáč, kdy se ta postava zastaví ve vzduchu, že jo, a čeká, než spadne, jestli někdo zakouzlí Featherfall. A čistě oba dva bychom to udělali stejně, jakože musíš vidět tu hrozbu, abys věděl, co counterspelluješ. Jo, jako něco kastí, jakože to je takový. A filmově rozhodně. Myslím, že některý vypravěči nebo DMové to chtějí dělat. Že chtějí vlastně jako, vidíš ho kouzlit, zakouzlíš teda counterspell, protože je to vlastně takový víc jako reálný, jo, a ta reálnost je něco, po čem jdou, že jo, DMové jsem tam. Já jsem si našel ze starých Heroes of Might and Magic, tak tam je, jak se to jmenuje, Orlí oko nebo Arcane Eye, něco podobného. Hoď mi s nevýhodou arkánu, jestli víš, co kouzlí. No, a jasně, přesně, tak se podíváš, co kastí, když to nehodíš, tak to musíš vzít na jistotu. Ještě stále v Neverwinteru se naše skupina nebo Edgin s Holgou dostanou do situace, kdy mají být popravený a mluví se tam o postavě Fowhammer, což má být někdo, kdo ukul tu sekeru. Jasně. Je to tak? Kdo to je? Ježišmarja, no prostě slavný komář, zmíněný volem ve smyslu volotampem gedarmem, ať mě kdo nevynadá, že jsem sprostej. Ve starých resourcech, které jsou ze druhé edice tyhle, přímo od pana Greenwooda, že přímo od otce, že jo, celého Forgotten Realmu, kdy se ty jména hážou zleva doprava a je to takový něco. Co je hezký, je, že je to teda jasný kovář Starfallu, což je tam i zmíněný u toho materiálu, u té zbraně a tak dál, což se Starfall zní jako něco šíleného
ale jsou to jako meteority a z toho je udělaný tohleto. To je i kombinace, zase můžeš řešit mitryl, adamantit a tak. Jasně, takže to bude prostě jako ukutý z nějakého... Kde se nachází tadyhle ty Starfall věci? Jakože... Ty padají z vesmíru na Zem. A všude se nachází materiálce. Vzácně. OK, protože to v Icewandu je Shardalin, že jo, který je... Shardalin je něco jiného. Ale to je něco jiného. To je skorumpovaný led.